Více než 8 tisíc lidí hledá každý měsíc na Google, kdo je to Karel Schwarzenberg. Nejvíce potom zajímají, kdo jsou jeho děti, kdo je jeho manželka, jaký je jeho majetek nebo jaké je jeho bydliště. Když se podíváme tady vedle na vývoj hledanosti v čase, tak je vidět, že tady leden je král, to totiž byly volby a pan Schwarzenberg byl politik. A tady potom vidíme říjen, kde už to stoupalo, jelikož umřel teďka v prosinci, tak bych předpokládal, že tam bude ještě větší skok, pravděpodobně ještě větší než v lednu při volbách.